Myšlenka, že by americká armáda mohla zahájit útok na území Mexika, zní jako něco vytrženého ze scénáře politického thrilleru, přesto se tento dříve tabuizovaný koncept posunul z okrajové rétoriky do vážné politické debaty. Zvědavost je jednoduchá, ale mrazivá. Použily někdy Spojené státy přímou vojenskou sílu na území Mexika v moderní době, zejména proti kartelům? Odpověď, která je založená na faktech, nikoli na fikci, je překvapivá. Ne, nikdy se to nestalo, ale to neznamená, že se to stát nemůže a neznamená to ani, že k tomu nebylo blízko. Když říkáme, že neexistuje žádný záznam, nemluvíme o tajných kanálech CIA nebo společných operacích vymáhání práva se souhlasem Mexika. Tato otázka, která byla dříve nemyslitelná, se v letech 2023 a 2024 stala předmětem politických debat. Někteří členové kongresu navrhli označit mexické kartely za zahraniční teroristické organizace, takzvaný FTO. Toto označení otevírá právní dveře, kterými Spojené státy nikdy neprošly přímé vojenské údery proti FTO na cizím území. Logika byla jasná. Al-Qaida zabíjela Američany. USA je lovili. ISIS udělal totéž. USA je bombardovali. Pokud teď kartely zabíjí více Američanů než jakákoliv zahraniční teroristická skupina, proč s nimi nezacházet stejně? To není jen politická retorika, to je posun v doktríně. Zero se to stalo skutečností. Trumpova administrativa tuto myšlenku nastínila. Bidenova administrativa ji přezkoumala. Think tanky to modelovaly. Vojenské strategie simulovaly útoky, dronové údery na laboratoře kartelů, speciální operace, kybernetické narušení. Modelovali také následky rozhořčení v Mexiku, civilní oběti, odvetné násilí, diplomatický kolaps. Rizika byla obrovská, ale možnost už nebyla jen teoretická. Uvnitř Pentagonu postupovali úředníci opatrně. Přímá vojenská akce vyžaduje právní povolení a politickou vůli zvládnout následnou odezvu. Tato hranice nikdy nebyla překročena. V roce 2023 byl v kongresu předložen návrh, který požadoval povolení k použití americké vojenské síly proti kartelům v Mexiku, a to s nebo bez souhlasu mexické vlády. Neprošel, ale chybělo málo. Ta myšlenka už není okrajová. Je to hlavní proud. Mexiko říká rozhodně ne. Mexická vláda byla naprosto jednoznačná. Jakákoliv cizí vojenská akce na jejím území by byla porušením suverenity a byla by považována za akt agrese. Prezident Andrés Manuel López Obrador opakovaně odsoudil americké výzvy k intervenci. Varuje, že by to zničilo vztahy mezi USA a Mexikem a mohlo by to vyvolat chaos. Pro Mexiko to není jen otázka politiky. Jde o historii. Vzpomínka na rok 1846 není vzdálená. Je vryta do učebnic vojenské doktríny i národního sebevědomí. Jakýkoliv americký útok by mohl oživit geopolitickou noční můru. Proto Spojené státy nevystřelily jedinou raketu přes hranici, ale byli jsme blízko a stále se přibližujeme. Americké zpravodajské agentury už sledují operace kartelů uvnitř Mexika. Agenti DEA spolupracují s mexickými bezpečnostními složkami. Kybernetické jednotky monitorují transakce na darknetu. Finanční regulátoři zasahují proti firmám napojeným na kartely. Hranice mezi spoluprací a přímou akcí je velmi tenká. USA už podnikly útoky na cíle spojené s kartely, jen nepřímo v Mexiku. V roce 2022 americké síly pomohly zlikvidovat buňky napojené na kartely ve Střední Americe. V roce 2023 americké ministerstvo financí a spravedlnosti uvalilo sankce na mexické občany a firmy spojené s obchodem s drogami. Jejich operace byly fakticky zmrazeny. V roce 2024 byly odhaleny a narušeny šifrované komunikace mezi mexickými kartely a čínskými překupníky fentanylu. Nejde sice o válku s vojáky v terénu, ale je to válka jen nevyhlášená. Jednostranný americký útok by vyvolal diplomatickou bouři. Mohlo by destabilizovat vnitřní politiku Mexika. Mohlo by dojít k odvetnému násilí. Občané USA a diplomaté nacházející se v Mexiku by byli ohroženi. Vytvořilo by to precedent, který by Čína nebo Rusko mohli využít k ospravedlnění svých protiteroristických operací v cizích zemích. Jednostranná vojenská akce USA v Mexiku by byla porušením mezinárodního práva. Mexiko by muselo dát výslovný souhlas. Hrozba pro USA by musela být okamžitá a nepopiratelná.
To právní nejasnost není žádnou útěchou, když je v sázce tolik. Pokud ta správná jiskra zasáhne sud s prachem, ta hranice bude překročena. Představte si, že by kartel provedl útok dronem na americký konzulát, zabil agenty DEA na území Mexika, nebo otrávil dávku fentanylu tak smrtící, že by během týdne zemřelo 1000 lidí. Politický a emoční tlak v USA by se stal doslova vulkanickým. Výpočty by se změnily. Kongres by schválil zásah. Stíhačky by vzlétly. Historické záznamy, které jsou dnes prázdné, by byly přepsány ohněm. Žijeme v pauze před možným precedentem. USA zatím neprovedli vojenský úder na území Mexika, ale mají potřebné zpravodajské informace. Mají k dispozici nástroje. Mají připravené právní modely. Seznamy cílů jsou sestavené. Chybí už jen spouštěcí událost a politická vůle ji uskutečnit. Historie si pamatuje invaze. Zapomíná, jak blízko k nim bylo, než k nim skutečně došlo. Doposud nebyl potvrzen žádný rozsáhlý útok amerického námořnictva nebo armády, který by přímo cílil na drogové kartely na mexickém území. To je otázka, která se neustále vrací. Kdy Spojené státy konečně zasáhnou? Každý úkryt kartelu proměněný v pevnost, každý konvoj ozbrojených narkovozidel, každá dávka fentanylu, která zabíjí v USA desítky tisíc lidí. Napětí roste, zpravodajské informace se hromadí, technologie je připravena. Přesto dosud nedošlo k jedinému potvrzenému rozsáhlému útoku amerického námořnictva nebo armády na území Mexika. Ani jeden. Tento fakt je ve svých důsledcích jak výbušný, tak děsivý. Americká armáda má schopnost během několika minut zničit jakýkoliv známý komplex kartelu. Námořní torpédoborce jsou vybaveny střelami Tomahawk s chirurgickou přesností. Drony jako MQ-9 Reaper mohou tiše kroužit celé hodiny a sledovat každý pohyb. Týmy speciálních operací se dokážou nepozorovaně dostat na místo a zlikvidovat cíle. Nástroje jsou k dispozici. Plány existují. Přesto rozkaz nikdy nepřišel. Uvnitř mexických hranic nebyl nikdy zahájen žádný oficiální námořní útok. Debata ve Washingtonu je velmi vyhrocená. V roce 2025 unikly interní dokumenty, které ukazovaly, že útoky dronů byly aktivně modelovány a simulovány ve válečných hrách. Reprezentovány uvnitř Rady národní bezpečnosti. Možnosti posuzovaly jak současné, tak bývalé administrativy. Možnosti sahaly od omezených kinetických úderů až po plnohodnotné vojenské operace proti cílům kartelů. Logika je jednoduchá. Kartely jsou militarizované, fungují jako povstalecké armády. Hromadně vyrábějí syntetické drogy. Pašují zbraně. Berou miliardy. A zabíjejí. Ale převést tuto logiku do praxe je něco úplně jiného. Právní, diplomatická a politická rizika jsou obrovská. Mexiko, suverénní stát, nedalo souhlas k bojovým operacím amerických sil na svém území. To je ta hranice. K dnešnímu dni tato hranice nebyla překročena. Mexická vláda historicky odmítala návrhy na zahraniční útoky. Vnímají je jako porušení národní důstojnosti a suverenity. Když se objevily zvěsti o jednostranných útocích dronů, reakce v Mexiku byla okamžitá a prudká. Mexičtí představitelé varovali, že takové kroky by napjaly diplomatické vztahy. Mohly by destabilizovat celý region. Je to křesadlo. Z toho útoku se USA spoléhají na sdílení zpravodajských informací, společné výcvikové mise a důkladný dohled. Čí jsou na nebi? Boty nejsou na zemi. Prst ještě není na spoušti. Rozhovor nabral temnější směr, když američtí zákonodárci začali prosazovat označení kartelů za zahraniční teroristické organizace, FTO. Toto označení otevírá přístup k silným právním pravomocím. Umožnilo by to americké armádě zacházet s členy kartelů jako s nepřátelskými bojovníky. Podporovatelé tvrdí, že to odráží realitu. Kartely vyhazují do povětří konkurenční skupiny, popravují civilisty a destabilizují vlády. Jsou to teroristé. Kritici varují, že by to mohlo militarizovat složitý problém, vtáhnout obě země do vleklého konfliktu a rozdmíchat násilí. Přesto tento návrh zákona získává na síle.
Tlak na eskalaci roste s každou vraždou, která se dostane do titulku, nebo s každým nárůstem předávkování fentanylem. Označení zatím nebylo schváleno, ale jeho stín se vznáší nad situací. Ačkoliv spoušť ještě nebyla stisknuta, USA se systematicky připravují. Satelitní a dronový dohled nad územími kartelů se zintenzivnil. Rápery, Global Havky a sledovací balony mapují trasy a pevnosti. Vojenské simulační zprávy ukazují, že různé scénáře jsou tiše prověřovány. Patří mezi ně cílené útoky na vysoce postavené vůdce kartelu, letecké útoky na superlaboratoře na výrobu metamfetaminu, námořní zadržení plavidel kartelů, přesné bombardování skladů zbraní a komunikačních uzlů. Výsledky těchto simulací jsou mrazivé. Nejlepší scénáře naznačují rychlé oslabení operací kartelů. Nejhorší scénáře zahrnují násilnou odvetu, chaos v Mexiku a novou vlnu migrace. Riziko je skutečné. V tomto napjatém prostředí se šíří fámy jako požár. Příspěvky na sociálních sítích, často s upravenými videi, tvrdí, že námořní stíhačky zaútočily na pozice kartelů nebo že byli američtí vojáci spatřeni hluboko v mexických džungelích. Nic z toho nebylo ověřeno. Ověřovatelé faktů potvrzují, že k žádnému přímému útoku amerického námořnictva nebo armády na území Mexika nedošlo. Ale tyto falešné zprávy o něčem vypovídají. Odhalují populaci, která se připravuje na dopad. Z toho otevřeného boje se USA vydali cestou utajených operací. To zahrnuje společný vojenský výcvik. Mexický senát schválil, aby američtí vojenský poradci cvičili elitní jednotky mexického námořnictva. Došlo k rozšíření sdílení zpravodajských informací. DEA, CIA a Ministerstvo obrany USA prohloubili spolupráci s mexickou rozvědkou. Sledují finanční toky a pohybové sítě kartelů. Stále více se objevují náznaky, že USA využívají své schopnosti k zachycování, dešifrování a narušování komunikace kartelů. Americké námořnictvo a pobřežní stráž úspěšně zadrželi drogové ponorky a rychlé čluny kartelů mimo mexické vody. Tyto akce jsou významné, ale nedosahují toho, co si mnozí Američané představují pod vojenským úderem. Americká veřejnost je stále méně trpělivá. Více než 100 000 úmrtí na předávkování drogami ročně, z nichž mnohé způsobuje fentanyl pašovaný mexickými kartely, vyvolává otázky veřejnosti. Jak dlouho budeme čekat? Rétorika v některých kruzích je výbušná. Bývalí představitelé volají po útocích drony. Někteří prezidentští kandidáti slibují využít plnou sílu americké armády. Politika válečných hesel nabírá na obrátkách. Ale válka není jen heslo. Pentagon to ví lépe než kdokoliv jiný. V jádru zdržení jsou nechtěné důsledky. Zahájení útoku na mexickém území by poškodilo vztahy mezi USA a Mexikem. Vyvolalo by to násilnou odvetu od těžce ozbrojených kartelových skupin. Vkopalo by to mexické politické vedení a mohlo by to zemi destabilizovat. Mohlo by to vyvolat vlny migrace z oblastí konfliktu. Otevřelo by to dveře k dlouhodobému zapletení USA do zahraniční války. Vojenské plánovače si bolestně uvědomují, že první úder by mohl působit jako spravedlnost, ale co přijde potom? Že se to zatím nestalo, neznamená, že se to nestane. Pokud by došlo k jediné události s hromadnými oběťmi, například bombovému útoku kartelu, při kterém by zahynuli američtí civilisté, politické kalkulace by se mohly přes noc změnit. Nová administrativa by mohla přinést jiné priority, nebo už může být v utajení spuštěna nějaká operace. Všechny dílky jsou na svém místě. Chybí už jen jiskra. Pokud by americké námořnictvo nebo speciální jednotky provedly potvrzený úder na území Mexika, znamenalo by to nejagresivnější změnu v politice války proti drogám v moderní historii. Vytvořilo by to právní i vojenský precedens. Předefinovalo by to spojenectví mezi USA a Mexikem. Zároveň by to ale zažalo rozbušku. Kartely by pravděpodobně odpověděly odvetou. Civilisté by se ocitli v palbě. Americký personál by se stal terčem útoků. USA by vedly válku proti zločinu na území sousední demokracie. Každý prvek naznačuje eskalaci. Sledování, rétorika, vojenské cvičení, politické pózování.
Ale nejvýraznějším faktem stále zůstává toto. Dosud nedošlo k potvrzenému rozsáhlému útoku amerického námořnictva nebo armády na mexickém území. Je to ticho, které má svou váhu, ticho, které připomíná zadržovaný dev těsně před skokem. Když se supervelmoc drží i přes provokace, schopnosti a politickou vůli, nedělá to ze slabosti. Dělá to proto, že cena zásahu by se mohla vyrovnat ceně zdrženlivosti. Že prozatím zůstává nebe nad Mexikem temné. Drony stále sledují, satelity stále snímají, rozkazy stále čekají, ale spoušť zůstává nedotčená. Historie, jako vždy, visí na vlásku. Neexistuje žádný veřejně potvrzený případ vojenské operace USA proti kartelům na území Mexika. Taková operace by mohla proběhnout tiše, bez varování, bez úniků, bez jediného šepotu. To není paranoia. Je to precedens. Scénář už existuje. Byl použit jinde. Neexistuje žádné veřejné potvrzení, že by se taková mise někdy odehrála na území Mexika, ale pokud by Spojené státy chtěly provést tajný vojenský úder, rozhodně by mohly. Mají k tomu prostředky, právní rámce, operační modely i motivaci. Jediné, co chybí, je veřejné přiznání. A to je záměrné. Začněme s povolením. USA nemusí vyhlašovat válku. Stačí jim povolení k tajné akci podle Title 50. To je právní brána k mlčení. Podle Title 50 může prezident povolit tajné vojenské operace bez veřejného oznámení, bez okamžitého dohledu kongresu, bez přiznání, bez tiskových zpráv, bez briefingu Pentagonu, jen samotná akce. To je kodifikovaná moc. Bylo to použito při zásahu proti Bin Ládenovi. Používá se to při operacích dronů v oblasti Afrického rohu. Bylo to právním základem pro desítky tajných operací během studené války. Pokud by někdy došlo k útoku na zařízení kartelu v Sinaloe nebo Michoacánu v naprostém utajení, začalo by to právě takto. Utajení je o kontrole. To znamená umlčet lidský faktor. Operátoři z elitních jednotek jsou vycvičeni k působení v naprosté tmě a utajení. Telefony jsou zabaveny. Komunikace je očištěna od citlivých informací. Ty se jsou rozděleny na oddělené části. Dokonce ani jejich rodiny by o tom nevěděly. Tohle je běžná praxe u černých operací. Operační bezpečnost přesahuje rámec samotného personálu. Přípravy probíhají daleko od cíle v zabezpečených amerických zařízeních, pravděpodobně hluboko v Texasu nebo na moři. Dohled je přísný. Přístup je kontrolován. Úniky informací znamenají vojenský soud. Briefing misi se neobjevuje na PowerPointu. Probíhá osobně podle zásady, kdo potřebuje vědět, za podpory živých satelitních přenosů, které poskytují aktuální pohled na cíl. A co mexická vláda? Americké zpravodajské operace v Mexiku posunuly hranice možného. Americká sledovací letadla létala hluboko do mexického vzdušného prostoru. To vše pod záminkou boje proti narkotikům. Hranice jsou nejasné, dohody nejednoznačné. Pokud by USA plánovali útok, Mexiko by mohlo být informováno až dodatečně, nebo vůbec ne. Pokud je potřeba operační popíratelnost, udržuje se věrohodná popíratelnost. Žádné vlajky, žádné insignie, žádné dohledatelné platformy. Klíčovou roli zde hrají drony MQ-9 Reaper, RQ-170 Sentinel, bezpilotní systémy, které mohou nad cílem kroužit hodiny, dokonce i dny. S vysokým rozlišením snímání a laserem naváděnou municí zasahují s chirurgickou přesností. Na rozdíl od stíhaček nevyžadují složité plány na vyzvednutí posádky. Nemusí přistávat. Žádný lidský pilot není v ohrožení. Zasáhnou, zaznamenají, zmizí. Představte si operaci proti vůdci kartelu, který se skrývá v opevněném ranči v Durangu. Oblast je pod kontrolou kartelu. Místní úřady jsou zkompromitované. Klasický zátah by byl sebevražednou misí. Ve výšce 30 000 stop tiše krouží americký dron. Ta proudí na základnu v Nevadě. Potvrzení cíle probíhá v reálném čase. Rozhodnutí o útoku padne do 5 minut. Střela Hellfire zničí celý areál. Prach se usadí.
Žádní svědci, žádné stopy, nikdo se k tomu nehlásí. Byla to mexická armáda? Rivální kartel? Američané? Nejasnost je zbraní. I kdyby to někdo dal dohromady, kdo to dokáže? Dromy nemluví. Piloti nejsou na místě. Velitelé nic nepotvrdí. USA tuto strategii použili v Jemenu, Pákistánu, Libyi. Proč by to v Mexiku mělo být jiné, pokud je v sázce dost? Jiné pozemní operace nejsou nemožné, jen riskantnější. Americké síly už dříve prováděly mise na zadržení nebo likvidaci na území suverénních států bez povolení. Stalo se to v Sýrii. Stalo se to v Somálsku. USA nepotřebují vlajku, stačí jim cíl. Dokonce i logistiku lze zamaskovat. Tajné vrtulníky, tlumené zbraně, termální maskování, šifrovaná komunikace, únikové trasy naplánované na metr přesně. Pokud jsou přestiženi, následují oficiální popření. Pokud jsou úspěšní, nikdo neví, že tam byli. Je to protokol. Proč jít až tak daleko? Neúspěch stojí hlasy, veřejnou kritiku, diplomatické následky. Riziko odhalení je obrovské. Spackaná operace na mexickém území by mohla rozpoutat geopolitickou bouři. Ale dokonalá operace, neviditelná, neslyšená, nepřiznaná, není jen úspěšná. Vysílá vzkaz, dostaneme se k vám kamkoliv. Tento vzkaz je čím dál aktuálnější. Kartely nejsou jen gangy. Jsou to mezinárodní podniky s vlastními armádami, vojenskými zbraněmi a nadnárodním vlivem. Vraždí politiky, sestřelují vrtulníky, ovládají města. Jejich vliv sahá do USA skrze fentanyl, obchod s lidmi, korupci. Tlak na akci roste. Členové kongresu, guvernéři i think tanky už roky navrhují myšlenku přeshraničních úderů. V roce 2023 několik politických představitelů otevřeně prosazovalo označení kartelů za teroristické organizace. To vytváří právní základ pro přímé vojenské zapojení. Pokud se veřejné mínění obrátí, politická chuť k akci by mohla být neodolatelná. Proč to utajení? Řízení. Otevřená válka vyvolává odvetu. Zatahuje do konfliktu spojence. Vytváří mučedníky. Utajení umožňuje jednat bez eskalace. Mrtvý šéf kartelu a kráter v džungli vyšlou silnější vzkaz. Utajení chrání vztahy. Mexická vláda může v soukromí souhlasit, zatímco na veřejnosti odsuzuje. Udržování věrohodného popírání chrání obě strany. Mexiko tak může říct, nevěděli jsme o tom a USA, nebyli jsme tam. Pokud se tato operace ještě neuskutečnila, proč si ji tak snadno dokážeme představit? Každý prvek už existuje. Právní nástroje, vojenské schopnosti, zpravodajská síť, politická dynamika, morální ospravedlnění a co je nejdůležitější, precedent. To je to, co dělá tuto debatu naléhavou. Pokud budete čekat na potvrzení, bude už pozdě. Tyto operace jsou navrženy tak, aby byly neviditelné, dokud nejsou nevratné. Až opadne prach, až bezpečný dům zmizí, až bude cíl mrtvý, teprve tehdy se možná pravda dostane na povrch. A i tehdy jen šeptem. To není konspirace. To je doktrína. Kdyby dnes v noci dron zaútočil na konvoj kartelu, vůbec byste to věděli? Dostalo by se to do zpráv, nebo by to bylo připsáno na vrub vnitřním bojům kartelu? Další záhadná expóze. Další nevyřešená smrt. Další hra ve stínech. Tohle je síla utajení. Nejenže skrývá činy. Ono zkresluje realitu. Přepisuje příběh dřív, než si někdo vůbec uvědomí, že nějaký příběh byl vyprávěn. Pokud se ptáte, jak by taková operace mohla zůstat utajená, už se to stalo. Jen jste si toho nevšimli. Současná situace s mexickými kartely je vážná. USA disponují významnými vojenskými schopnostmi a politickou vůlí zvažovat přímé zásahy. Navzdory historickému kontextu mexicko-americké války a jejím trvalým důsledkům zůstává debata o intervenci stále aktuální. Ačkoliv nebyly potvrzeny žádné rozsáhlé vojenské údery USA na území Mexika, možnost tajných operací zůstává reálnou úvahou, ovlivněnou strategickými kalkulacemi a snahou zachovat věrohodné popření. Nástroje a rámce jsou připravené, čekají jen na spouštěcí událost.